Mým dnešním hostem je Petr Sedláček. Je to vegan. Jeho partnerka je též vegankou a mají spolu 4měsíční veganské dítě. Jaké to je vychovávat dítě ve stylu veganství? Pojďme se na to podívat. Jak se teda stravuješ teďka aktuálně? Je to strašně jednoduchý. Já taky na začátku, jako to, nebo každému, komu řeknu, že jsem vegan, tak co vlastně jíš? A jako kořínky a tak, jako vidíme spoustu jako na Facebooku, že obrázku, co vlastně ten člověk jí. A při přechodu na veganství mi se strašně rozšířil obzory ohledně toho, co všechno vlastně můžu jíst. Předtím to bylo jako omezenější. A teďka prostě hledám různé alternativy, já nevím, vytvářím si vlastní karbenátky z čočky a z luštěnin vůbec a všechno dohromady. Rýže na milion způsobů a spousta zelení kombinace, je to krásně barevný a chuťově je to úplně výborný. Je to finančně náročnější, než se stravovat asi tou stravou? Na začátku třeba, kdy člověk prostě začíná teprve v tom, v tom veganství jako se orientovat, tak začíná, protože je zvyklý na nějaký, že tam je prostě na tom talíři, že tam je maso, tam je rýže, nějaká zelenina. Takže de facto vytváří něco podobného a tím pádem používá třeba náhražky, což jsou, já nevím, tofu, seitan, čočkanátky a tak dále, aby prostě tam měl jakoby pořád, jakoby, aby to vypadalo stejně, takže skupuje ty náhražky a ty jsou jakoby cenově, v dnešní době už je to lepší, ale dřív třeba byly hodně jakoby nároční finančně. Ale člověk, čím víc se právě o tom jakoby dozvídá a tak dále, tak jdou do pozadí právě tady tyhle náhražky v uvozovkách a začíná jakoby jíst víc celistvě, takže používá víc, jakoby zpracovává tepelně a používá vyloženě jenom to, co si vyloženě nakrájí a jenom třeba přílohy, že ho vaří a tak dále. Jasně, tak já třeba z historie vím, že lidi jedli celý týden nějaké ovesné kaše, pohankové kaše a podobně, že stravovali se tím v podstatě celý týden nebo celou zimu, maso měli zcela výjimečně. Spousta lidí se staví k tomu, že děti by neměly mít takhle omezenou stravu, že budou mít nedostatek bílkovin, že ten živočišný tu živočišnou bílkovinu potřebují. Jak budete stravovat vaše dítě? Mám se před 4 měsíce narodila holčička, teď předpokládám pije mlíčko od maminky, která ho nikomu jinému nedává, nikdo ji ho nebere. Jak ji budete chtít stravovat potom? Úplně stejně, tak jako když se narodí konvenčně stravující se matce nějaké miminko, tak ho bude stravovat tak, jak je zvyklá, takže mu bude dávat to, co sama jí. A u nás je to samé. My oba dva s přítelkyní jsme vegani, takže je logické, že budeme dál stravovat i svoje dítě vegansky. A ty jsi tam narážela konkrétně třeba na proteiny. Tak proteiny, neexistuje žádná nemoc z nedostatku proteinu, maximálně z nedostatku jakoby, energie z jídla. Takže tam jako nehrozí nějaký nebezpečí. Pak je důležité jako určitým způsobem si hlídat tu stravu samozřejmě, protože je to komplexnější záležitost. Ty proteiny, o kterých ty mluvíš, tak ty jsou ve veškerém rostlinné stravě prostě jsou. A nejsou tak zastoupeny jako třeba v mase, kde je 20%, ale jsou tam třeba, já nevím, 5%. Tak když se podíváme na výživové hodnoty třeba rýže, tak vidíme, že tam prostě ty proteiny jsou. A druhá věc je to, že protein se skládá z aminokyselin a ty se dělí ještě na esenciální, neesenciální. Ty neesenciální, ty si člověk dokáže jakoby v těle syntetizovat sám a ty esenciální, kterých je myslím 8 nebo 9, tak ty potřebuje jakoby externě dodávat. A tam jakoby může nastat jako určitý problém, ale je to zase, ty proteiny tam jsou, ale musí si je třeba poskládat z různých jídel. Takže to vlastně zní tak, že vlastně budete mít velmi zajímavou, pestrou stravu, která bude pravděpodobně hodně barevná, vzhledem k zelenině a podobně. Ty jsi narazil na ten Facebook. Já třeba se setkávám s příspěvky veganů, které jsou velmi ohnivě diskutovány, většinou i nějak napadány. A setkal ses někdy s příspěvkem, kdy třeba někdo hodil na Facebook steak, že by měl stejnou odvezu od veganů? Ne, to ne. A ono je to hlavně o tom, protože ono to hodně vzbuzuje emoce, protože člověk tak nějak cítí, že pokor, když vidí, že někdo se stravuje vegansky, tak vidí, že to jde. A teďka, když ho konfrontuješ s tím, že to jde i bez toho zabíjení, bez toho týrání, bez toho odebírání těch miminek, těch maminek a tak dále, něco se prostě zapne v tom mozku a člověk má tendenci ten svůj styl života nějakým způsobem bránit, protože cítí, že je napadán, ale napadán jakoby není, jenom konfrontován s tou realitou. A víme, že prostě občas ta realita nebo ta pravda může být jakoby bolestná a ty lidi prostě na to nějakým způsobem reagují. Snaží se prostě ten svůj svět pořád jakoby ochránit a nechcou se prostě dostat z té zóny toho komfortu. A nebojte se třeba s partnerkou právě na základě tady toho, že vegani jsou jakoby
nějakým způsobem v uvozovkách napadání, že až budete dávat svoje dítě do školky, tak tam narazí na ty pravidla, které jsou všude daná, že dítě se musí stravovat takhle a takhle, mají na to tabulky a podle toho se tak vaří. Jak to chcete řešit, až bude vaše dítě do školky? No, já sám sobě a přítelkyni vařím každý den de facto. Já do práce taky nechodím, že jo, do jídelny, nestravuji se jakoby konvenčně samozřejmě. Takže dál budu stejně vařit a budu vařit i té malé vesně, jako až bude v té školce. Budou tam určitě nějaké jakoby třecí plochy samozřejmě, protože je to nějaká ideologie, řekněme, pro někoho, ale my v tom máme jasno a víme, proč to děláme. A není to jenom z důvodu jakoby osobních, že chceme být zdraví a chceme, aby naše dítě bylo zdravé, ale víme, jaký dopady to má třeba i na životní prostředí. Takže předpokládáš, že jakoby najdete nějakou vhodnou školku, kde ty svačinky a to jídlo budete holčičce dávat. A jak myslíš, že na to budou reagovat i ostatní děti, že naše holčička má něco jiného? Víš, děti dokážou být někdy jako celkem dost zlé. Budete se snažit nějak to té vesnice vysvětlit nebo? Určitě, přesně tak. My chceme všechno říct napřímo. Když se zeptá prostě, kde se bere maso, tak jí řekneme, kde se bere to maso, že ta kravička, že nedává to mlíko a že prostě teďka ten obraz toho stravování je strašně zkreslený tím, že opravdu víš, reklama třeba veselá kráva. Ta kráva opravdu není veselá, když dává to mlíko a tak dále. Takže ona je to hodně jakože od té reality odtržené. Takže spíš my se snažíme ukázat opravdu tu realitu, jaká doopravdy je. A to dítě se, ať si někdo myslí, že to tak není, tak to dítě se s tím dokáže popasovat. Kdyby hypoteticky celý svět přestal jíst maso, co bude s těmi zvířaty? Já chápu, jakoby ty velkochovy ty zaniknou, to samozřejmě by si asi všichni přáli, protože víme, jak to tam chodí a tak dále, ale teď jsou nějací menší farmáři, kteří chovají ty zvířata v přátelském prostředí, dejme tomu. Co se stane s těmi zvířaty? Jak potom budou využívána nebo... Nebudou, my jsme zotročili svým způsobem, je to tak bohužel, že ročně se zabije zhruba 63 bilionů různých zvířat. A během posledních let je spoustu živočišných druhů, viděl jsem nějaké číslo, 10 000 různých živočišných druhů je vymazáno z povrchu zemského, aniž by jsme si toho nějakým způsobem všimli. A zatím je bohužel třeba i právě ty velkochovy a tak dále, od vylesňování těch pralesů a tak dále. Tomu rozumím a mě by spíš zajímalo, pokud všichni přestaneme jíst zvířata, tak se stane, že se třeba přemnoží králíci v lese. Nebo se přemnoží prasata, které chováme. Co s nimi bude? K čemu pak budou jako využívána? Nebo na co to zvíře potom bude? Já myslím, že už jenom vychází to jakoby z evoluční teorie, kdy já si myslím, že pokud má to zvíře být a zůstane na té planetě, tak zůstane. Víš, já nevím, třeba krokodýly, které už jsou tady miliony let, ale dinosauři taky vyhynuli a tak dále. Lidstvo taky možná jednou vyhyne, a pokud se nebude třeba stravovat vegansky, tak věřím tomu, že se sníme navzájem během 20-30 let. Bohužel je to tak v tuhle chvíli. Takže tam k tomu posunu bohužel musí dojít. Buď to k tomu dojde, anebo zanikneme, ať už my jako živočišný druh, anebo jiný živočišný druh. Takže když, přirozený koloběh. Takže když to uzavřu prostě podle teorie darwinismu, tak ty růžová prasatka, která máme na zahradě, prostě sežere nějaký vlk, protože toho jsme nezastřelili v lese, protože nepotřebujeme jíst maso. Tak já ti teď děkuju za rozhovor, přeju vám hodně štěstí, ať je vesinka zdravá, ať se vám všechno to, co si přejete, splní. Super, díky moc. Tak to byl Petr Sedláček, vegan a nashledanou. Ten konec si dotočím.